Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Otázky a odpovědi k doučování. Hostem pořadu je magistr Jan Mušuta, ředitel odboru řízení a podpory regionálního školství MŠMT. Moderuje Tomáš Machalík, Národní pedagogický institut České republiky. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já vás vítám u dalšího z metodických videí Národního pedagogického institutu. Dneska je naším hostem pan Jan Mušuta, ředitel odboru řízení regionálního školství na Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. Mé jméno je Tomáš Machalík a dneska se dotkneme Národního plánu doučování. Dobrý den. Pane řediteli, Ministerstvo školství připravilo Národní plán doučování, který znamená, že každá škola obdrží finanční příspěvek na to, aby podpořila žáky, jimž hrozí výpadek ze vzdělávání v důsledku koronakrize, aby je podpořila doučováním. To je takový vlastně globální cíl. Můžete to trochu rozvést, co všechno si od toho Ministerstvo školství slibuje a co by se určitě mělo stát? Tak poslední dva školní roky byly zcela nestandardní, úplně výjimečné a my se s nimi budeme potýkat ne následující školní rok, ale mnoho školních roků, dokud budou děti, kterých se to dotklo ve formálním vzdělávání. A učitelé se velmi snažili, a to já chci ocenit, a byli skvělí během distanční výuky, ale z povahy věci prezenční výuka ne všem dětem sedla, ne všechny děti mají stejné podmínky pro tu distanční výuku a rodinné zázemí. Takže máme část dětí, které buď to částečně nebo zcela vypadly z vyučování a nesou si nějaké vzdělávací ztráty. Což je běžné úplně ve všech vzdělávacích systémech, kde se prostě rok a půl střídavě učilo a neučilo prezenčně. My máme odhad, že těch dětí je třeba zhruba 10 tisíc, může jich být víc. A my je nemůžeme nechat osudu. Musíme jim pomoct, aby dohnali tu vzdělávací ztrátu, nejen kvůli ním samotným, ale kvůli společnosti jako celku. A proto stát vyčlenil teďka do konce kalendářního roku, to znamená na období od září až do prosince 2021, zhruba 250 milionů korun, které právě rozdělí školám tak, aby mohli oni pomoct těm dětem, které zaostávaly, nebo které prostě, ať už z jakéhokoliv důvodu, během té distanční výuky se jim propadlo to úroveň toho vzdělávání, nebo nestačili tomu tempu třídy a podobně. Mm-hmm. Když bychom se podívali na ty školy, kterých se program nebo plán týká, tak jsou to všechny základní školy v České republice, ano. A jsou to střední školy. S cílem podpořit právě žáky, kteří jsou ohroženi výpadkem ze vzdělávání nebo mají nějaké další specifika právě vazby na právě proběhlý nestandardní školní rok. Všechny školy dostaly stejně? Upřesním to ještě. Základních škol se to týká všech, i středních, bez ohledu na zřizovatele. To znamená, i soukromé, i církevní školy budou podpořeny. Ta částka se potom ale liší, jak u základních, tak u středních škol. Základní rozdíl mezi základními a středními školami je, že nápočet pro základní školy byl na každého žáka té školy, zatímco u středních škol se počítalo jenom se žáky, kteří byli minulý školní, tento školní rok v předposledním ročníku, před závěrečnou zkouškou nebo maturitní zkouškou. Důvod je ten, že u těch středních škol chceme koncentrovat ty prostředky na to, abychom pomohli dodělat tu střední školu těm žákům té školy. To znamená, oni teďka budou v posledním ročníku, následující školní rok, a měla by jim být dána podpora, aby tu školu dodělali. Zatímco u žáků základní školy, tam není cílem například přestup na střední školu nebo přípravu na co nejlepší, nebo na přípravu na jednotné přijímací zkoušky. Tam je cílem prostě dohnat ty vzdělávací ztráty ve všech ročnících. Tak je tam nápočet dělaný na všechny žáky té školy. A v rámci základních škol není ten nápočet stejný, protože ne všechny školy byly zasaženy koronavirem stejně, respektive všechny byly zasaženy stejně tím, že vypadla ta prezenční výuka, ale z hlediska rodinného zázemí těch žáků se u nás školy velmi liší. Máme školy ve vyloučených lokalitách a máme školy v bohatých obcích. A ty v těch vyloučených lokalitách to mají těžší, protože
ať už technicky nemají prostě prostředky rodiče, nebo ani nemají motivaci, nemají tak prostě dobré rodinné zázemí ty děti, tak je s nima o to více potřeba pracovat. A tohle my jsme zohlednili, rozdělili jsme ty školy do 4 košů, kde ty nejpostiženější dostanou tu částku nejvyšší až po tu částku základní, která činí 148 korun na žáka. Mm-hmm. Takže cílem ministerstva je pomoct. Cílem je nabídnout prostředky školám, aby vybrali žáky, kterým právě hrozí to, o čem se tady bavíme, nebo kteří už respektive tu situaci prožívají vlastně. Můžete ještě víc specifikovat, kdo toho žáka vybere? Mm-hmm. Já jsem to řekl dobře, my vlastně dáváme prostředky školám, nebo chceme pomoci školám, aby oni mohli pomoct. Protože právě ta škola ví nejlépe, jak to tam chodí, jak proběhl ten minulý školní rok. My kromě toho, že škole poskytneme navíc nějaké finanční prostředky, tak poskytneme i metodickou podporu k tomu, jak vybrat jednotlivé žáky. Ten výběr konečný je na řediteli školy, ten rozhoduje o tom, komu bude nebo nebude to podoučování poskytováno, ale ten, aby se mohl správně rozhodnout, tak je potřeba, aby při tom rozhodovacím procesu vystupovali zejména třídní učitel toho žáka nebo ostatní učitelé, pracovníci školského poradenského, školního poradenského zařízení, metodik prevence, výchovní poradce, školní psycholog, pokud ho škola má. Řídit se mohou, a my to doporučujeme, kritérii, které ministerstvo připravilo spolu s Národním pedagogickým institutem, lidmi z vysokých škol a neziskových organizací, kde jsou hlavně ukazatele týkající se právě těch dopadů do vzdělávání, té účasti v té distanční výuce, a naopak není cílem připravovat už dobré žáky, aby byly ještě lepšími. Respektive není cílem poskytovat doučování tak, jak ho třeba známe z nějakých jako aktivit rodičů soukromých, kdy se doučuje angličtina prostě proto, aby se uměla ještě líp, nebo se doučuje jako příprava na přijímací zkoušky na víceleté gymnázium a podobně. Tak tohle není cílem. Cílem je naopak pomoci těm žákům, kterým by nikdo jiný nepomohl. Mm-hmm. Ty zmíněná kritéria mohou diváci vidět na webu doučování edu.cz, takže já jenom připomínám, že v kategorii nebo v záložce jak na to ve škole potom najdete rozepsáno to, co pan ředitel Mušuta teď zmiňuje. Když se podíváme do praktické roviny, víc z hlediska nebo z perspektivy ředitele školy a školy jako takové, kdo může doučovat, kdo může od toho září tuhle pomoc využít a reálně žákovi pomáhat? Jo, není to vázáno na stávající zaměstnance školy. Ti to mohou dělat, může doučovat učitel i jiný zaměstnanec, vychovatel, asistent pedagoga a podobně. Tam se asi k tomu dostaneme podrobněji dál, proč je to možný. Ale jelikož podmínkou toho doučování je uzavření nějaké dohody, ať už dohody o provedení práce nebo dohody o pracovní činnosti, takže jakýkoliv potenciální doučovatel se stane zaměstnancem školy. To znamená, že jim nemusí být teďka nyní. Můžeme hledat nějaké lidi, kteří teďka zaměstnanci školy nejsou. A například bývalí zaměstnanci školy, učitelé v důchodu nebo vychovatelky v důchodu, nebo učitelé jiných škol, nebo studenti pedagogických fakult, vedoucí nějakých volnočasových aktivit, vedoucí skautu nebo nějakých kroužků ve městě, dobrovolníci z řad rodičů, mohou být odborníci, pokud ředitel uzná, že ta jejich kvalita je dostatečná. Formálně potom by měl mít ten člověk pedagogickou kvalifikaci, aspoň minimální, na vychovatele. Pokud ji nemá, tak ředitel standardně a ředitel nebude moc najít někoho, kdo tu kvalifikaci má, tak standardně může udělat výjimku podle zákona o pedagogických pracovnících a nemělo by to být překážkou toho, že nikoho nesežene. Tak když se teď dotkneme toho, jak je to možné, tak teď mluvíte asi o dohodách o provedení práce, dohodách o pracovní činnosti. Připomínám jenom, že vzory těchto dohod můžete také nalézt na webu doučování edu.cz. Co se týče odměny za doučování a jak dlouho vlastně doučování může probíhat? Jo. Je to nějak svázané, je to nějak předepsáno? Já se dostanu k těm dohodám. Jak jsem říkal, může být učiněna i se stávajícím učitelem. My jsme se zabývali na ministerstvu hodně tím, abychom těm školám nesvazovali ruce. Aby ředitel školy měl možnost vybrat toho, kdo si myslí, že bude nejlepší na to doučování, nebo to bude mít největší zájem, a nebyl svazován tím, že ten nebo on nemá kvalifikaci, nebo má a podobně.
Tudíž ty podmínky a kritéria jsou napsaná tak, aby se dalo využít jak lidi mimo školy, školu, pokud nejsou ve škole, a uznat jim kvalifikaci, tak lidi ve škole, což jsou právě třeba učitelé, kde máme technickou jakoby překážku, že nemůžete uzavřít dohodu na stejný druh práce, kterou už máte zasmluvněnou s tím člověkem. Takže jsme šli dále do výkladu toho, co znamená druh práce učitel nebo učitel základní školy a jestli to samé, co doučování tady podle národního plánu. Rozpěli jsme k tomu, že není jednoznačně. Sice jsou tam podobnosti, některé činnosti, které učitel dělá, jsou velmi podobné doučování, například pedagogická intervence, ale není to předmětem té činnosti jako takové. Učitel zpravidla vede novou výuku, zatímco doučovatel je taková jako podpůrná profese. Je to jako právník, jeho náplní práce jsou právní výklady a pokud něco čte v angličtině, tak si to automaticky překládá. A ten překlad automatický můžeme na něj uzavřít dohodu samostatnou, protože to není tím jakoby jádrem té činnosti toho právníka. Tak stejně tak jádrem činnosti učitele není vést doučování, ale učit. Což složitě jsem řekl to, že je možné s ním uzavřít dohodu na doučování, když v té dohodě jako druh činnosti uvedeme specificky to doučování. Ten vzor, jak jste řekl správně, je na metodickém portálu, který teď nevím, doučování.edu.cz. A je zcela bezpečný tedy uzavřít tu dohodu i s tím učitelem. V tom vzoru dohody najdete i náležitosti, co se týče rozsahu, tedy počet hodin. U dohody o provedení práce do 300 hodin musí být uvedena hodinová mzda. Ta hodinová mzda nebo odměna za práci je stanovena na 250 korun hrubého. Na doučování je taky třeba se připravovat, přesně jak jste o tom teď vlastně mluvil. Jaký je ten poměr přípravy a realizace? Mm. Jaký je vlastně uznatelný ze strany ministerstva? No, já už jsem to taky naznačil, protože i ten doučovatel nebo doučující je pedagogický pracovník. Bude zaměstnancem školy na základě té dohody a bude vykonávat přímé působení na toho žáka. Tudíž je pedagogickým pracovníkem. A jako pedagogický pracovník se, pokud je ta škola veřejná, to znamená obecní nebo krajská nebo ministerská, tak se na ní vztahuje nařízení vlády o stanovení rozsahu přímé pedagogické činnosti. Ale není v nařízení vlády ani v zákoně o pedagogických pracovnících ta pozice, která je specifická. To doučování, stejně jako minulý školní rok, je zcela specifický nástroj, který jako mimořádně jsme zvolili a poslali školám ty peníze. A nemáme žádnou pozici doučovatel. Tudíž jsme se museli podívat, čemu je to nejpodobnější z hlediska svého obsahu. A to se jeví, že se to dá připodobnit vychovateli ve školní družině nebo školním klubu. A potom, takhle při využití té podobnosti, můžeme zvolit ten rozsah přímé pedagogické činnosti, jaký je u vychovatele, což je tuším 28 až 30 hodin týdně. A když zvolíme těch 30 hodin, tak nám to pěkně sedí i na dělení jakéhokoliv jiné časové jednotky. Pokud bychom chtěli dělit jednu hodinu odpracovanou, tak ji můžeme rozdělit na 45 minut přímé pedagogické činnosti a 15 minut souvisejících činností, to znamená přípravy. Nebo to můžeme dělit jakoukoliv jinou jednotku na třeba 2 hodiny, můžeme rozdělit na půl hodiny přípravy a hodinu a půl té přímé podpory, to znamená přímé výuky. Takže je to poměr 1:3. 1:3, protože je to obdobně jako u vychovatele. Mm-hmm. Dobře. Na co nemůžu peníze použít jako ředitel školy? Co určitě uznatelné nebude? V tom vyhlášení, jak jsem říkal, snažili jsme se, aby měl ten ředitel volnost. Mm-hmm. A on ji má, ale jenom z hlediska odměn za dohody. Nemůže to využít vůbec na nic jiného. To znamená, nemůže si to koupit jako službu, to doučování. Nemůže z toho platit pronájem nějakých prostor, kdyby chtěl doučovat mimo školu. Nemůže za to platit občerstvení nebo nějakou motivaci těm žákům a podobně. Opravdu to musí jít jenom na ty odměny těm doučujícím. Mm-hmm. Když ještě zůstaneme v perspektivě ředitele školy, jaký formát má mít vlastně vykazování doučování? Jak si mám zaznamenávat to, co se teď od září do prosince v mé škole v rámci tady tohohle národního plánu odehraje? To je dobrý dotaz, už jenom proto, že ředitel chce mít přehled, co se dělo nebo udělalo. I v rámci těch dohod se budou dělat nějaké výkazy práce, které by mělo být zaznamenáno, kdy a co dělal ten člověk, aby mohla být vyplacena ta odměna. Z hlediska ministerstva ale není důležité, jakou formou to bude uděláno. Jestli to bude záznam podrobnější nebo méně podrobný, tam je zcela dostatečné pro tu školu, aby to bylo pro účely vyplacení té odměny. Z hlediska ministerstva nás potom bude zajímat celkové údaje za školu, vykázání těch údajů za to doučování.
To je podmínkou čerpání těch peněz, které teda přijdou na školu automaticky, ale aby škola nemusela vracet, tak bude muset vykázat v únoru, za co je utratila. Velmi jednoduše vykáže, kolik fyzických osob se podílelo na doučování, kolik žáků bylo podpořeno doučováním, kolik hodin bylo potučeno. A tudíž by se škola měla nastavit to, tu evidenci tak, aby tyhle ty data mohla agregovat, aby to pak nebylo složité, pokud to větší škola to v tom lednu nebo únoru sčítat. Ale co se týče evidence o jednotlivých odučených hodinách, tak to necháváme na škole. Může využít prostě standardní postupy, které má při nějaké mimoškolní činnosti a jejich zaznamenávání. Mm-hmm. Já bych možná doporučoval ještě si zaznamenávat, v jakých předmětech žáci byli doučováni, protože to se dostaneme k tomu, co pak bude následovat v roce 2022. Myslím, že i zkušenost z tohohle podzimního období Národního plánu doučování by se měla přetavit vlastně v nějakou evoluci toho programu do následujícího školního roku, respektive do toho druhého pololetí, ale k tomu se dostaneme. Já se ještě chci zastavit chvíli nad tím vlastně partnerem školy, nad tím žákem, rodičem, nad rodinou. Myslím, že tam může vznikat spousta i, řekněme, náročnějších situací, protože mezi těmi kritérii, mezi tím identifikátorem žáka, který má být zařazen do doučování, je taky to, že mu dobře nešla distanční výuka. Někdy to mohlo být kvůli materiálně technickému zabezpečení u něj doma. Mohlo být obtížné jednoduše být na Wi-Fi-ně jako třetí dítě a práce o notebook se sourozenci, což spousta lidí v České republice samozřejmě zažila. Někdy to ale mohlo být třeba váznoucí komunikace s tou rodinou. A teď mě napadá, co se stane, co doporučujete v momentě, kdy vlastně vázne ta komunikace i v tom plánu doučování. To znamená, je nabídnuto doučování, je vybrán žák, žákyně pro doučování, ale vlastně je obtížné se s tou rodinou kontaktovat, vůbec se domluvit na tom, že ten žák má být zařazen. Co byste vlastně radil? No, těžko radit. Ty školy to mají opravdu složité. Měli to složité už před koronou a teďka ta korona prohloubila právě, co říkáte, třeba tu komunikaci s tou rodinou, to, že ten žák tam fyzicky nemusí být nebo nemusel být. Takže ani skrze něj to nešlo. Ale právě tato výzva je vlastně účelem té podpory. Nebo ta podpora má za smysl nepomáhat těm, kteří si umí pomoct sami, nebo kteří si jsou schopni pomoct sami, ale těm dětem, které prostě si sami nepomohou, nebo jim nepomůže jejich rodina a podobně. Já vím, že to je složitý problém. Sám jsem vlastně chodil na základní školu, která byla ve vyloučené lokalitě. Ale, jak říkám, ta škola musí tohleto udělat, musí pomáhat těm, kteří se sami nepomůžou, protože se to vyplatí nejen tomu, komu se pomůže, že dodělá tu školu, přejde na nějakou střední, ale pomůže to celé společnosti, celé té komunitě, té obci a podobně. A já věřím, že naprostá většina učitelů a ředitelů to má stejně a do školství šla právě proto, aby pomáhali. My, co jsme jenom udělali malinko, že k té pomoci jsme nabídli trochu víc peněz. Ale už ji nedoručíme do těch rodin. To musí udělat ta škola, případně někdo, kdo té škole pomůže. Spousta zájmových organizací, volnočasových organizací, neziskových organizací působících v té komunitě. Zřizovatel může pomoct s nějakou činností, sociální pracovníci úřadu a podobně. Takže ředitelé by se měli klidně ozvat, říct si o pomoc v té dané lokalitě, třeba tomu starostovi, říct, že tady stát dává peníze na to, aby jsme řešili ty děti, na které ta korona dopadla z toho vzdělávání, nebo v tom vzdělávání nejhůř, a že proto by i měla obec něco dělat, nejen škola. A společnými silami se pak dostat k těm rodičům, vysvětlit jim, proč je to důležité, dostat je na svou stranu a tím vlastně zajistit to, že to doučování bude účinné, protože to nejde to dělat úplně na sílu. Měli bychom přesvědčit všechny ty zainteresované strany, že to má smysl. Nicméně já jako ředitel školy bych si asi archivoval ty omluvenky rodičů. No, a vlastně abych pro případnou určitě, když už evidenci nebo kontrolu to když už navážeme to kontakt s rodiči a oni nám to jako odsouhlasí, že aby jsme je přestali otravovat. A tak se pak potom může stát, že to dítě nebude chodit na to doučování, že se jakoby přihlásí nebo projeví ten zájem a pak nebude chodit.
tak to řešení konkrétní je potom na řediteli školy. Mm. Ta aktivita není povinná, nemůže být povinná, není to součást školní docházky povinné, ale má mít nějaká pravidla, už jenom aby byla efektivně využívaná. To znamená pravidla omlouvání, pravidla, že když se neomluví, nepřijde, udělá to několikrát, tak třeba to doučování mu bude přerušeno a bude poskytováno někomu jinému. Tak takováhle pravidla jsou na řediteli školy a na jeho rozhodnutí, právě jestli ukončí to doučování, pokud něj neví zájem ten žák a poskytne ty prostředky na podporu někoho jiného. Tak takováhle pravidla si může ta škola i sepsat, aby byla pro ty rodiče transparentní. Takže vlastně neexistuje ani žádný strop v hodinové dotaci, teď myslím, určený pro nějakého žáka, který má být doučován. Není žádná šablona, kterou bychom měli naplnit. Měl by se to zcela řídit podle potřeb těch žáků. Takže pokud máme žáka, který zaostával velmi, tak mu poskytneme tu podporu intenzivnější, pokud o ní má zájem a má to smysl. Pokud jenom trochu, tak jenom trochu. Není ani počet žáků v doučovací skupině. Může to být jeden na jednoho, může to být půlka třídy, pokud je to efektivní. Celé by se to nemělo řídit nějakými formálními předpoklady z Prahy, ale tou reálnou situací na těch školách. Aby jsme byli úplně korektní, vlastně ředitele už vědí z věstníku nebo z informací, které publikovalo ministerstvo během léta, stejně tak vlastně ve vazbě na ty peníze, které mimořádným normativem nebo jiným mechanismem, protože nejsou to ty neveřejné školy, vlastně obdrželi, tak vědí, že celý národní plán doučování je primárně zaměřen právě na podporu žáků postižených koronakrizí, řekněme, nebo v důsledku koronakrize ohrožených vypadnutím ze vzdělávání a z výsledky, které se jim právě, nebo z propady ve výsledcích ve vzdělávání. Nicméně ještě vedle tady toho hlavního směru ten materiál určuje a ty peníze lze použít ještě na socializační aktivity. Můžete to komentovat? Je to takzvaný sekundární cíl, který můžeme uplatnit nebo použít, když se nám nepodaří to doučování, nebo nepodaří. Když nemůžeme využít ty peníze na doučování, ať už z důvodu, že není koho doučovat, snad. Což bude vlastně asi obtížné po roce koronakrize. Přesně tak, ale může být škola, která je malá třeba a všechno tam probíhalo jak na drátkách a vlastně není nikdo, kdo by potřeboval tu podporu. A nebo nikdo je, ale ta podpora se prostě nepodaří doručit přes všechnu snahu té školy a místní komunity. Může se to stát. Tak aby ta škola nemusela vracet ty peníze administrativně složitě, taky může využít na sekundární aktivitu v podobě socializačních aktivit té třídy, protože ty důsledky koronakrize nebyly, nebo výpadku prezenčního vzdělávání nebyly jenom do vzdělávání, do vzdělávacích výsledků, ale do sociálních vazeb těch dětí a žáků, které prostě neviděly ty kolektivy, nebo je viděly přerušování rok a půl. Takže můžeme je využít na aktivity, aby se seznámili třeba začátkem školního roku, zažili něco jiného než tu výuku. Takže znovu pouze na osobní náklady, to znamená odměny z dohod, ale můžeme udělat něco prostě netradičního pro ně nebo něco intenzivnější zážitek na začátku roku, aby se ten kolektiv zase potkal a navázali se ty sociální vztahy. I v tomhle případě lze najmout osobu, která je mimo školu. Tam platí stejná pravidla jako pro to doučování. Tady to možná ještě i vhodnější, protože můžete najmout někoho, kdo dělá něco zajímavého a ukáže to zajímavou věc těm žákům. Nemusí mít takové předpoklady z hlediska pedagogické kvalifikace, ani formální, ani neformální. A stále tam platí, že ta vazba mezi tím, kdo doučuje žákem a třeba třídním učitelem nebo tím učitelem předmětu, který se právě doučuje, by asi měla být co nejužší. Je to tak? To znamená vazba mezi doučovatelem, školou a vlastně tím žákem to tvoří takový trojúhelník, který by prostě měl být vzájemně informovaný. Teďka bude i formálně podchycen tou dohodou, ale měl by samozřejmě fungovat nějak neformálně. Už třeba před koronou fungovala nějaká spolupráce s nějakými jako zájmovými činnostmi a podobně, nebo s nějakým místním spolkem, čímkoliv. Takže navázat tady na ty spolupráce, formalizovat je nějakými dohodami a je možnost využít tady ty prostředky navíc na to. Ještě jste mě připomněl vlastně tou otázkou tu provazbu toho učitele a toho doučovatele nebo doučujícího. Pokud to není ten samý člověk a jsou to dva různí lidé, tak by měla být samozřejmě co nejtěsnější. Měl by být na palubě i ten učitel,
měl by být třeba k dispozici probrat ty problémy toho žáka s tím doučujícím. Ten doučující teoreticky nemusí vlastně doučovat ani po škole, může teoreticky doučovat během vyučování. Může být po ruce tomu učiteli. Myslíte jako v rámci tandemové výuky? V rámci tandemové výuky třeba, mm-hmm. to lze využít. Pokud se to nebije s nějakým jiným jako výukou toho doučujícího. Pokud je to například student, který na škole nepůsobil a nově by chtěl pomoct, tak může i v rámci tandemové výuky, může i po vyučování a může uzavřít dohodu až do těch 250 korun. Mm-hmm. Samozřejmě může to dělat i dobrovolně zadarmo. To je jako tím líp. Mě teď napadá, co když to nebude stačit? Co když ty hodiny a peníze nebudou stačit? Co bude následovat třeba v roce 2022? No, jak jsem řekl, ty následky koronakrize a výpadku prezenční výuky si poneseme několik let, mnoho let. A budeme rádi, když alespoň část žáků dožene ty vzdělávací výsledky. Tudíž není to aktivita, která by byla jenom teď do konce kalendářního roku. Počítáme s tím, že v obdobném rozsahu by doučování mělo být podpořeno i v roce 2022, už ne z národních zdrojů, ale ze zdrojů Národního plánu obnovy, to znamená z evropských peněz, ale chceme zachovat právě tu jednoduchost toho čerpání, respektive automatismus toho čerpání, kdy nebude muset škola žádat, nebude muset vykazovat, evidovat a podobně, ale bude to zcela na její úvaze a odborných znalostech a toho ředitele vlastně, který ručí za ten pedagogický proces a jeho kvalitu. Takže bychom ho nechtěli svazovat ani v dalších letech, ale chtěli bychom mu dát tu podporu. Mm-hmm. Já každopádně chci ještě našim divákům, kolegům, kolegyním ze škol připomenout, že na portále doučování edu.cz mohou vidět záložky, které jim pomohou zorientovat se jednak v identifikaci žáka, který do doučování má být zařazen, ale je tam i část věnovaná metodické podpoře, to znamená, můžete se podívat, jak jiní učitelé, učitelky doučují nebo doučovatelé z řad studentů pracují s žáky na bázi doučování. Pokud zaznělo všechno, nechci do toho teď skákat. Jestli máte ještě něco, co by bylo takový hlavní message ještě nakonec, tak jsem s tím ze strany ministerstva. Asi poděkovat všem, kdo se budou doučování účastnit. Není to jednoduché, protože z principu nedoučujeme právě ty, kde to je snadné, doučujeme ty, kde to je složité, ale o to větší to má cenu. Takže děkuji všem, kteří se toho účastní a přeju hodně úspěchů. Díky za to. Není to snadné, ale to větší to má cenu. Děkuji panu řediteli Janu Mušutovi z odboru řízení regionálního školství ministerstva a nashledanou. Nashledanou.